Pro další sezónu se skládá juniorka z ročníku 97 až ročník 2000. Na soupisce máme 26 hráčů. 1. Matěj Bartozel. 2. Daniel Dvořák. 2. Štěpán Kouba. 3. Krištof Hroudný. 4. Jakub Muška. 5. Jakub Lelek. 6. Dominik Matouš. 7. Mikuláš Matouš. 8. Michal Gaspar. 9. Štěpán Matějček. 10. Krištof Pažourek. 11. Mikuláš Poho. 12. Martin Štohanzo. 12. Miroslav Havelec. 13. František Hník. 14. Štěpán Havránek. 15. Jakub Hašek. 16. Jakub Moník. 17. Filip Moník. 18. Patrik Mašin. 19. Tomáš Kinčo. 20. Dominik Řepík. 21. Adam Jonář. 22. Václav Maršík. 23. Patrik Hrivek. 24. David Chalupa. 25. Martin Hejna. Po každém tréninku a zápase máme určenou službu, kdo sbírá puky. Součástí každého hokejisty je hokejová výstroj. Hokejista po navléknutí rybana si na sebe navlékne suspenzor, poté holeně, na to štrupny. Další součástí jsou bruskle, poté přichází na řadu kalhoty. Další součástí jsou lokty, vesta, rukavice a na závěr helma. Chceme víc. V kádru starších dorostenců máme 22 hráčů, ročníky 2000 a 2001. 1. Denis Vacek. 2. Krištof Ševců. 3. František Řehák. 4. Dominik Šedivý. 5. Miroslav Kukla. 6. Dominik Sklenář. 7. Tadeáš Jakubec. 8. Matěj Síla. 9. David Voňka. 10. Tadeáš Pinkas. 11. Samuel Hrabčák. 11. Denis Martinez. 13. Krištof Šánek. 14. Vojtěch Síla. 15. Tomáš Miller. 16. Tomáš Janoušek. 18. Martin Soukup. 19. Martin Pěnčík. 21. Jakub Kinčo. 22. Maximilián Koma. 23. Martin Janda. 24. Petr Kuboš. 25. Petr Popl. Tady trénujeme 6x týdně, abychom se připravili na víkendové zápasy.
tak vítejte u nás v kabině. Chtěl bych vám ukázat, jak máme mít místo připravené na trénink. Věci musíme mít v boxu suchý, vedle toho boty, popřípadě pantofle. Nahoře musíme mít pověšené všechny věci na ramínkách. Na háčku kalhoty a vestu. V poličce helma, rukavice, lokty a holeně. A na věšáku brusle. Tohle je cena pro nejlepšího hráče utkání, kterou udělují trenéři po vyhraném zápase. Tady máme vyvěšený tréninkový drezy. Černý drezy slouží pro první a třetí pětku. Vepředu mají vyvěšený pro sebe golmani větší velikosti. Červený drezy pro druhou a čtvrtou pětku. A vzadu šedí pro pátou. Tady máme bílou sadu dresů na domácí utkání. A tam máme černou sadu na venkovní. Odchodem vzadu trénink ani zápas nekončí. Musíme se jít ještě vyklusat a protáhnout. Chceme víc. Soupiska mladších dorostenců Monfieldu HK v letošní sezóně 2017-2018 čítá 22 hráčů plus 2 gólmani. Ročníku 2003-2002. 1. Tomáš Sajdl. 2. Jakub Tichý. 3. Petr Moravec. 4. Pavel Němec. 5. Marek Pelda. 6. Štěpán Králik. 8. Milan Souček. 9. Jan Boukal. 10. Matyáš Budina. 11. Matěj Havlíček. 12. Jakub Nár. 13. Jaroslav Kašpar. 14. Krištof Lang. 15. Matěj Beneš. 16. Martin Drbal. 17. Tomáš Perička. 18. Jan Jušta. 19. Lukáš Pajar. 20. Radim Šlajchov. 22. Daniel Šedivý. 23. Tomáš Hinek. 24. Filip Boštík. 25. Matěj Pinka. Náš zimní stadion se nachází v těsné blízkosti největší dominanty města Hradce Králové – Bílé věže. Právě se nacházíme v posilovně, kde několikrát týdně trénujeme. Jedním z cviků jsou třeba chyby, kde pracujeme s vlastní váhou těla. Další cvik, který tady děláme, je zaměřen na střed těla, při kterém posilujeme břišní svalstvo. We'll be right back.
Na závěr tréninku si dáme lehké větí na kole. Chceme víc. Chceme víc. Víc důrazu. Víc bodů. Víc úspěchu. Víc výher. Víc gólů. Víc energie. Víc síly. Víc bojovnosti. Víc úspěšných zákroků. Víc zážitků. Víc zábavy. Víc radosti.